Best for Soil. Kompost. Výhody a nevýhody. Dobrý den, jmenuji se Alfred Grant. Toto Best for Soil video vám představí výhody využívání kompostu, ale také možná úskalí, která je potřeba zvážit jak při výrobě, tak při aplikaci kompostu na pole nebo do skleníků. Na konci tohoto videa můžete nalézt dodatečné informace spojené s tímto tématem. Schlédněte také, prosím, další Best for Soil videa o kompostování a dalších tématech souvisejících se zdravým půd. Kompostovaná organická hmota neboli KOH je produktem vzniklým mikrobiální dekompozicí organické hmoty v aerobních podmínkách. V závislosti na metodě, velikosti, intenzitě provozu a vstupním materiálu může být produkována široká škála kompostů různých kvalit. I přes širokou škálu prospěšných vlastností kompostu, výhody a nevýhody využívání a výroby kompostu musí být zváženy v závislosti na typu vstupního materiálu, podmínkách výroby a skladování, typu provozu a právních omezeních. Jednou z největších výhod kompostu je vysoký obsah organické hmoty, kterou obsahuje. Obsahuje širokou škálu mikrobů, zvyšuje zadržovací vodní kapacitu půdy, váže uhlík a poskytuje huminové látky. V dalších fázích dekompozičních procesů slouží jako potrava pro mikrobiální komunitu a pozvolna zpřístupňuje živiny rostlinám. Organická hmota taktéž zvyšuje stabilitu půdních agregátů a tím zvyšuje schopnost půdy zadržet vodu. V kompostu se nachází vysoká mikrobiální diverzita. Tyto bakterie, houby a protozoa mají v půdě hned několik funkcí. Fungují jako most mezi kořeny rostlin a minerální částí půdy, mobilizují živiny a formují půdní agregáty. Hrají také důležitou roli v jedné z nejdůležitějších vlastností kompostu: potlačují výskyt chorob přenášených v půdě. Nemoci přenášené v půdě jsou pro zemědělce a pěstitele obrovskou hrozbou. Kompost může hrát významnou roli při potlačování těchto chorob. Odpovědné jsou biologické, jakož i chemické a fyzikální vlastnosti kompostu. Tyto tři faktory jsou vzájemně propojeny a kompost má buď přímé nebo nepřímé inhibiční účinky na nemoci přenášené v půdě. Přímým účinkem je mikrobiální soupeření oživiny, huminové látky, toxické těkavé látky nebo parazitismus. Obecně kompost není prostředkem pro ochranu rostlin, ale může velmi pomoci snížit tlak způsobený chorobami přenášenými v půdě. Dalším pozitivním účinkem přidávání kompostu je dostupnost živin. V závislosti na teplotě půdy a obsahu vlhkosti může uvolňování živin dalším rozkladem organické hmoty, ale také mobilizace fixovaných živin z minerálních látek v půdě významně přispět ke zlepšené výživě rostlin. Všechny tyto pozitivní dopady aplikace kompostu přispívají k vyšších schopnosti půd Vypořádávat se s nepříznivými vlivy. Výskyt extrémních výkyvů počasí, kultivace půdy a taktéž aplikace pesticidů mají na půdu a následně na rostliny menší dopad. Všechny tyto pozitivní efekty kompostu sebou přinášejí určité výzvy. Hlavní výzvou je dostupnost kompostu v dostatečném množství na určitém území. Proto je důležité, aby byly ve vámi zvoleném kompostu sledovány kvalitativní parametry, a to buď interně nebo externě u odborných firm. Základní analýza je nezbytná pro zjištění fyzikálních charakteristik, jako jsou pH, elektrická vodivost a úroveň salinity. Chemické vlastnosti obsahu živin a také těžkých kovů jsou také nezbytné, zejména pokud není jasné, jaké suroviny byly použity pro výrobu kompostu. Nejdůležitější mikrobiální rozbor je ten, který se zaměřuje na patogeny. Kontrole mikrobiální diverzity anebo funkčních skupin mikrobů se dostává čím dál větší pozornosti, zejména je-li uvažováno o výrobě kompostových čajů, takzvaných Kompostý. I když ne všechny mikroplasty mohou být pozorovány lidským okem, kontrola kompostu po dešti může dát jasný obraz o tom, kolik se v kompostu nachází skla, železa a dalšího znečištění. Další nevýhodou kompostu je, že je objemný a těžký, a tím pádem jeho manipulace, výroba, transport a aplikace na pole vyžadují těžkou zemědělskou techniku. Využívání kompostu nabízí širokou škálu benefitů pro zdraví půdy a mnoho půdních funkcí, ale jako vždy mnoho pozornosti a plánování musí být provedeno předem tak, abychom využili všech výhod oproti nevýhodám. Pokud máte zájem dozvědět se více o kompostu, neváhejte navštívit webovou stránku Best for Soil, kde naleznete dodatečné zdroje.